Polska, z Vroclavy přímo. Jsme moc rádi, že máme takovéhle pestré závodní kola tady. A my se každý rok pravidelně díváme právě tady na našich skokových závodech. Jarča Smejkalová, Lucka Šárovcová, Evička Vrkočová, Bára Voldánová, Evička Šlepáková, Benjamina Paulusová. To je pořadí dalších závodníků, kteří přijdou na řadu za chviličku.